Harbaugh a jeho bratr Jim tady vypráví ten příběh o situaci v jejich dětství. Když on byl malý dítě, tak v rodině, tak táta jim vždycky říkal, kdo je na tom líp než vy, říkal jejich táta. Se jich ptal tuhle otázku a Jim, jeho bratr John a jejich sestra Joanny vždycky volali najednou, nikdo na tom není líp, nikdo. A v té době žili v malém domě a ten táta byl asistent trenéra na univerzitě amerického fotbalu. Někdy měli auto a když ne, tak chodili pěšky a cestou mohli trénovat driblování basketbalový. A táta je přesvědčoval o tom, jak je to skvělý, že můžou žít v té malé místnosti a sdílet si sny navzájem a bavit se o různých myšlenkách. A říkal, kdo je na tom líp než vy, se jich ptal táta. Nikdo. Zjevně. A pak, jak stárli, tak si uvědomovali, že někteří lidi jsou na tom líp, říkal ten Harbaugh. Když si vzpomíná na ten malý dům, říkal, to je nejmenší dům, jaký jsem kdy viděl. Ale my jsme přijali to, co nás táta učil a věřili jsme tomu. A to bylo o tom, že věci jen tak nám nespadnou z nebe, ale že věci, které máme, jsou požehnáním. A táta nás vlastně chtěl naučit, že z dlouhodobého pohledu to tak je lepší, když takhle přemýšlíme. Takže kdo je na tom líp než vy? Tak to bylo takový slabý. Uděláme to tak dramaticky. Jako nikdo. Takže možná nemáme toho moc k jídlu. Kdo je na tom líp než vy? Nikdo. Možná žijete v malém domě. Kdo je na tom líp než vy? Nikdo. Rozbije se vám auto. Kdo je na tom líp než ty? Nikdo. Nebo když přijdete o svůj tým fotbalový, kdo je lepší než vy? Nikdo. A to je ta myšlenka dneska. Tak u těch stolečků se nad tím pobavte chvíli. Bavte se přitom, pobavte se o tom. Potřebují mladí lidé tohle slyšet? Potřebujou to slyšet? Řekněme, C.T. Stroud, Houston, Texas. Znáte jeho příběh? On žil v takovým jakoby skládku. To je zajímavý příběh. Jeho máma a táta ho opustili. Jeho máma ho vychovávala samotná. A pak přišli ty, kteří nabírali vojáky a zjistili, že on žije v té chudobě a ne v pořádném domě. Ale on se pak stal takovým úžasným člověkem a to byl úžasný příběh. Můžete být zahořklí, protože všichni jsou na tom líp než vy. Můžete se porovnávat. Ula by mohla o tom kázat. Ulo, kde je na tom líp než ty? Nikdo, by řekla se švédským přízvukem. A to je téma. A myslím, že to je skvělý téma. O čem lidé můžou přemýšlet a naučit se. Měli jste takovouhle rodinu? Takhle vyrostli jste? Nebo jste přišli do biblické školy a naučili jste se takovýhle postoj? Nebo co vás k tomu vedlo? Sofie, naučila se tu lekci? Ano. Tak Sofie, kdo je na tom líp než ty? Ula? Inga?
Okay, let's go now to the scripture. Tak teď se podíváme do písma. And the little red book of wisdom. Do malé knihy moudrosti. Here we go. We want to welcome Dragon and Hannah here today. Chceme tady přivítat Dragana a Anu. Sedí tamhle. What do you think? Yeah. Good to have you here. Jsme rádi, že jste tady. Practicing gratitude. This is tak abychom, red book of wisdom. To je taková malá červená kniha moudrosti, kde se říká o tom prosvědčujme moudrost a vděčnost. Trénujme si vděčnost. A já to chci tak jednoduše říct. Tuhle knihu napsal Mark Demas a on řekl, že když se dozvěděl o tom, že jeho 2 vnoučata, že na ně bylo zaútočeno 2 rottweileři, psi na ně zaútočili, že kteří vyběhli vlastně do toho části vesnice, kde bylo spousta dětí. A jeden byl celý od krve, jednoho museli 3 hodiny operovat, druhýho museli 5 hodin operovat. Byli tak zázračně zachráněni. A ten tam pracoval někdo u bazénu, to byl bývalý námořník, a on tam přiběhl na pomoc a ten pes měl ve svý puse už prostě krk toho dítěte a on prostě ho setřásl toho psa a vlastně zachránil ty děti. A Mark Demas, ten děda, byl strašně rozčilený tím. A pak začal přemýšlet večer v posteli, když ležel, tak přemýšlel, jak moc je vděčný, že to přežili ty jeho vnoučata v noci. A pak vypráví další příběhy. Jeho máma měla v mozku nádor a ona to přežila. A myslím, že je ještě pořád naživu. Už je přes 90. A pak vypráví o jeho otci, který umíral na tenisovém kurtu, když mu bylo 70. Kdo to má lepší než já? Nikdo. Takže tohle vás tak šokuje. A řekneme si, tak já si mám nad čím zamyslet. Kdo to má lepší než já? Vlastně já toho mám tolik, za co můžu být vděčný. Tak pak vypráví, jak jeho bratr zemřel v autonehodě 7 let potom, co zemřel jeho otec. A o tom vypráví. A pak celá ta myšlenka, abychom prosvědčovali vděčnost v životě. I když se stávají tragické věci v životě. A používá Jeremiáše, pláč a příběh 10 malomocných, kdy jenom jeden se vrátí zpátky a je vděčný. A Ježíš říká, a kde je těch ostatních 9? A pak říká, ne, že bychom potřebovali nějakou velkou studii, která by nás přesvědčila, ale ty průzkumy ukazují, jaký je efekt vděčnosti. Je to v těch zprávách Dr. Robert a Emmons. A v jedné studii psychologové každý týden sledovali skupinu a zapisovali, za co jsou vděční. A druhá skupina zapisovala, s čím jsou nespokojení. A po 10 týdnech ty, kteří zapisovali to, za co jsou vděční, byli více optimističtí a cítili se lépe. A taky méně častěji navštěvovali doktory. A ten profesor na konci říká, že tohle je, co dělá vděčnost. To redukuje
vlastní možnosti pro deprese, strachování a různé poruchy přemýšlení. A je hlavním faktorem, která zabrání sebevraždám. Myslím, že nic z toho nás nepřekvapuje, ale já rád myslím nad tím, jak si vyvineme ten postoj vděčnosti. Tak otočme si do Židům 12. Kdo je na tom lépe než my? Nikdo. Takže kdo to má lepší než my? Nikdo. Proč? My máme toho tolik. A v našem duchu a v našem postoji, tom, jak jsme vděční, to nám pomáhá. To nám hodně pomáhá. Jak přemýšlet a jak se vztahovat k lidem. A je to jednoduchý být vděčný a mít velkou radost v životě, radovat se. A v Židům 12 Izák prodal své prvorozenectví. Pojďte se k sousedovi a řekni tomu, nedávno si prodal svoje prvorozenectví? Kdo je na tom líp než my? Nikdo. Vidíte, jak může být rodina spokojená a tohle říkat? Kdo může peče lépe než naše máma? Nikdo. Řekli jste někdy někomu nedávno tohle někomu? Já vlastně mojí ženě včera jsem řekl, já jsem jí říkal, ty jsi tak krásná. Ty jsi tak krásná. A myslel jsem to upřímně, z celého srdce. A bylo překvapující, že jsem to fakt tak myslel. Že to nebyla jenom nějaká technika. Ty jsi taková loajální a věrná. A my si můžeme vyvinout takovýhle postoj, i když to nemáme, když takhle nepřemýšlíme, tak je to vlastně vzor takový, že se to naučíme, že si to vybereme, je to volba, jak budeme přemýšlet. Víte, co mi někdo dal k Vánocům? Víte, co mi dali k Vánocům? Takovou velkou lahev plnou ústní vody. K Vánocům, jako dárek. Velkou lahev té antiseptické ústní vody. To něco mi tím chceš říct? Moje žena mi to dala. Okay, so I have to put a spin on that. Tak jsem říkal, děkuju moc, ty si asi myslíš, že já to potřebuju, asi to potřebuju, děkuju tak moc, že jsi naplnila moje potřeby, jsem za to vděčný. Brandy řekl, že si tím čistí svoje nástroje. Izák měl problém, prodal své prvorozenectví. Uvědomil si, že to udělal špatně. Viděli jste včera ten fotbal americký z Buffalo? A ten, co udělal výkop, na konci nedal ten gól. A já jsem přemýšlel o něm, když si pak sednul, nikdo si nesednul k němu. Mohl, prostě to nezvlád, jak se asi cítil. Můžeme mu říct, kdybychom se ho zeptali, kdo je na tom líp než ty, a on by mohl říct, všichni. A to je prostě jeho noční můra, že se mu to stane. Celý svět se dívá a on se netrefí. Tady ten, co vykopává. A stejně to je s Izákem. Když prodal své prvorozenectví, tak on se mohl posadit na lavičku a mohl se cítit velice provinile kvůli tomu, co udělal.
A tady ten zármutek mohl v něm vyprodukovat hořkost a emocionální problémy. Ale co se stalo s Izákem, že v něm vyrostl ten kořen zatrpkosti, to je ve verši 15. Dbejte na to pečlivě a my opravdu se musíme dát na to pozor. Musíme se na to soustředit a být si toho vědomi, abychom nesklamali Boží milost. A ten, co vykopává, mohl říct, no já jsem pořád naživu, ale ještě pořád jsem součástí tohohle týmu. Možná budu hrát znova další hru, doufal. Možná mám Boží milost, dýchám. Možná jsou tady nějaké děti, které mě potřebují. Možná mám svědectví, povzbuzení pro někoho, kdo zklame. A on se postaví, zvedne a jde dál a neuteče. A mám spousta vděčnosti. Já jsem se sem dostal vůbec na tohle místo. Mnoho lidí se sem vůbec nedostane, kde jsem já teď. Mnoho lidí nikdy nemůže pracovat v NFL. A já, možná ještě dál budu pracovat, možná už ne, uvidíme. Ale my nemůžeme nechat tady to, co nás drtí, ty drtivé události, a nebo že uděláme chybu, aby zničilo náš život. To nemůžeme dovolit tomu, aby se to tak stalo. A jsou věci, které se dějí v životě a ty opravdu pohřbí lidi. Pamatujete na toho člověka, který vyzvedl dítě a dal ho do té sedačky, autosedačky dětský, a dal tu sedačku na střechu auta. A pak ještě něco dělal a pak zapomněl, že má to dítě na střeše a vyjel s autem a vyjel prostě na nájezd na dálnici a to dítě vlastně klouzalo po té střeše, to dítě sedělo v té sedačce, někdo to viděl a zastavili ho a on zastavil. A teď si říkal, co se asi stalo. Teď si vzpomněl, že tam má to dítě. Můžete se na to podívat na Google. Ale co myslíte, jak on se cítil, když by se stalo něco hroznýho? Kdo je na tom líp než ty? No mnoho lidí. Já prostě nechápu, že se to mohlo stát. A tomu dítěti se nic nestalo, ani šrámek, nic. Bylo úplně v pořádku. Ale lehce mohl zemřít. A nestalo se mu vůbec nic. Děkuji Ježíši. Děkuji Ježíši. A Izák tohodle nebyl schopen. Něco se stalo v jeho srdci. Podívejme se do verše 15. A žádný kořen zatrpklosti. To je velké slovo. Jednou jsem byl v Maďarsku a jedl jsem nějaký pečený kuře na ulici. A v kuřeti je takový zelený ten váček, nějaká žluč. Viděli jste to někdy, že to kuře má? A měli by to odstraňovat, ale někdy to může zůstat v tom kuřeti a já jsem to snědl a bylo to zelený a strašně hořký. Žluč. Už jsem to vyprávěl, takže já kážu to stejné kázání pořád dokola. Okay. A když jsem to snědl, bylo to strašně hořký. A když přemýšlíme o lidech, my máme ten potenciál stát se strašně rozčílenými, zahořklými
a že jsme utrápení a říkáme si, to není fér, to není správný, to se nikdy nemělo stát. Já obvinuji tebe a tak dál. Celý ten příběh. A Izák se mohl stát dobrým kamarádem pro Jákoba, ale on to nemohl duchovně udělat. On nebyl schopen říct, Bože, tak tvoje vůle, když teda on má mít to prvorozenství, když je to tvoje vůle, tak já jsem v pohodě, já prostě chci, aby se dělala tvoje vůle. A mohl takhle přemýšlet takovýmhle způsobem. My musíme jít k boží suverénitě a k božímu zaopatření v našich problémech. A musíme říct, když tohle Bůh dovolil, tak on mě něco naučí. Když tohle Bůh dovolil, takhle se to stalo. Musím takhle se na to dívat, aby to úplně nezničilo můj život. Prostě musím přijmout a vlastně boží povahu do mýho života, a aby uvědomit si, že je mi odpuštěno a že jsem přijatý u Boha a nechat se od Boha pozbudit. A takhle to musí proběhnout. Tak to je dnešní zamyšlení. Nikdo zatím neodešel a neházel po mně rajčata zatím. Tak kdo je na tom líp než my? Nikdo. Prostě učme tenhle postoj děti a ve škole. Kdo je lepší než vy? A v rodinách my máme všechno. My ale chodíme pěšky do školy. Ano, když můžeš driblovat celou cestu, kdo je na tom líp než ty? To je dobrá lekce pro nás. A můžeme to dělat jen tak uměle, nebo jenom pro zábavu. A vyvinout to, rozvinout to dál. Já myslím, že my jsme to tak dělali v naší rodině. My jsme se hodně stěhovali, žili jsme na misijním poli. A vždycky jsme říkali dětem, tohle je privilegium, že takhle můžeme žít. A prostě děti a teenagery říkali, já chci být takový normální teenager jako všichni ostatní. Co jako moji kamarádi. No ale tak to nebude. To nejlepší pro tebe je prostě, že jsi vděčný za to, co máš. Máš mámu, která tě má ráda a tátu, který tě mají rádi a malýho psa a jsi v pohodě. Kdo je na tom líp než ty? Všichni, táto. Ne, nikdo. Já prostě jen tak si to užívám. A půjdu ještě mluvit hodinu dál. Tak Bůh vám žehnej. Dragane, jsme rádi, že jsi tady. Konec.